Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u videa, ve kterém společně nahlédneme do patche 4.9, který se ve hře objeví v blízké době. Toto video je natáčené z test serveru právě na patch 4.9, kam jsem jako komunitní kontributor dostal přístup. Nezapomínejte, že je toto pouze test server a proto se může vše, na co se dnes podíváme, změnit. Bez pochyby hlavním tahákem pro patch 4.9 je příchod linie čínských těžkých tanků. Tato linie povede z tier 6 středního tanku typa 58, dále přes těžký tank na 7. týru IS-2, stroj 110 na 8. týru, VZ-111 4x9 a konečně 113 na týru 10. Dle mého subjektivního názoru ta 113 bude pravděpodobně nejvíce rozbitá desítka, bude to i bez pochyby nejlepší tier 10 těžký tank, i dokonce lepší než EV215B z jednoduchého důvodu. Bude to mít stejnou rate of fire, nebo super DPM jako 215B, stejné chování děla, 330 na heatu, takže lepší penetrace. Navíc stroj má o 16 km maximálku, takže 50 a brutální pancíř. Pokud jste neviděli právě recenze na tyto tanky, již jsem vydal rychlé video recenze na všechny z těchto právě nově příchozích strojů, takže můžete zhlédnout. Bude přidán pátý perk posádky lehkých tanků. Znamená to tedy, že tuto schopnost si budete moci zkoumat na vašich lehkých tancích, ale fungovat bude na všech typech tanků. Tato schopnost se bude jmenovat Rapid Capture a bude spočívat v tom, že budete rychleji obsazovat základnu v módu střetnutí, či případně budete rychleji získávat body v režimu nadvláda. Budete-li obsazovat základnu s vaším spoluhráčem, který má taky již odemčený tento perk, bude získávání bodů ještě o 10% výnosnější. Tato novinka bude mít podle mého zásadní vliv na některé mapy, převážně v klanových válkách a turnajích. Zásadní změna herní mechaniky se odehrála i u spotovacího systému. Doteď se vám rozsvítila žárovka indikující vaše odhalení nepřítelem až po 3 sekundách od té chvíle, co vás objevil, což zapříčinovalo, že jste mohli dostávat rány dříve, než jste vůbec věděli, že vás nepřítel vidí. To se nyní změní, protože tato doba od odhalení po rozsvícení žárovky se sníží ze 3 sekund na 0,3 sekundy. V záložce Head-up Display neboli HUD neboli HUD si nyní budete moci vypnout klikání na minimapu. Doporučuji to nedělat, protože je to velmi užitečná vlastnost. Bude snížen čas nabíjení tier 9 a 10 britských středních tanků a to o krásnou půl sekundu, takže váš CEN-71 a 4202 budou nabíjet rychleji, což je fajn, ne? Čínské střední tanky VZ-120 a 121B získají zlepšení času nabíjení a disperze děla. Grillovi 15 bude snížen čas zaměřování a také mu bude snížen rozptyl děla při otáčení věží. Těžkému americkému stíhači T110E3 bude vylepšena maximálka přicouvání, což se hodí, ten stroj cúval snad 7 km za hodinu, hrozně málo. Dále mu bude zlepšena rychlost otáčení celého stroje a dělo z T110E3 bude mít větší odměr do stran. Devítkovému prémiovému těžkému tanku Kampfpanzer 70 bude snížena disperze děla při otáčení. Stroj Rheinmetall Borsig Waffenträger také dostane buff, sníží se mu rozptyl děla při rotace věže. Ferdinandovi se zvýší rychlost střelby a americkému zásobníku na 8. týru T69 bude zvýšen čas přebíjení celého zásobníku. A to je prozatím vše. Pokusil jsem se vás informovat o všech novinkách, které bychom pravděpodobně měli v nejbližších týdnech uvidět ve hře. Pokud se vám toto video líbilo a bylo pro vás něčím přínosem, rozhodně nezapomeňte dát like. Také nezapomeňte odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby, jako například tyto časté novinky, které jen tak někde v češtině neseženete. Rovněž se nezapomeňte podívat na recenze nových čínských těžáků. Já jsem Xero. Moc krát děkuji za sledování, moc krát děkuji za schovývalost ohledně kvality těchto videí právě z tohoto patche, protože jsem na to měl opravdu hrozně málo času a musel jsem to dělat opravdu co nejrychleji, takže prosím, mějte strpení. A no, nejspíš strpení, buďte schovývaví, prosím. Já moc děkuji za sledování, zatím se mějte moc hezky a čau.